Ahoj. My vás vítáme u dnešního vlogu a jak je naším dobrým zvykem, tak vás samozřejmě vítáme v autě. A my teď jedeme na českýho Slavíka Matony, protože jsme tam byli pozvaný s Mírou, takže se na to strašně těšíme, viď? Ano, Čížek jede na Slavíka. Čížek jede na Slavíka. A vlastně Nikča, šopoholik Nikol, tam bude předávat vlastně cenu v kategorii, kterou jako vlastně zaštiťuje TVOčko, by se dalo říct. A je to Matony hvězda internet. Je to ta kategorie, takže jsem na to strašně zvědavá. Já tam ještě budu Nikču líčit, takže doufám, že jí to bude slušet ještě víc, protože ona je krásná, ale jako ještě prostě, když uděláme nějaký takový ty pěkný kouřovčičky, zlato, šedý, jak jsme měli na videu, tak si myslím, že to bude úplně velká prostě pecka a že to bude strašně slušet, takže se na to moc těším. A těším se i jako na holky, protože tam bude ještě, teď se chtěla říct, běhá Style Vědmi Míša, Týn už tam bude a Lucka s Nikol tam budou, že jo, Cup of Style, takže se na všechny moc těším, protože s nimi je to vždycky super a těšíme se prostě i na ten večer. Ano, i na afterparty. I na afterparty, no, to je pravda, i na afterparty. Mě už strašně bolí ruka. Vlastně tam jedeme totiž na prvně na generálku, potom vlastně na ten slavnostní večer, na to vyhlášení, potom ještě na afterparty, takže tři akce a všude budeme mít kameru. No, bacha, tady je přejezd. No a bum. No, ale hlavně, ono taky se tam asi nebude dát úplně jako pořád natáčet, jo, takže... Ne, já co jsem viděl pokyny, tak smí se jenom v přestávkách, v reklamních pauzách, ale nesmí se při tom programu, takže bohužel to máme jako moc ukázat nemůžeme. Ani moc to zákulisí, protože přece jenom je to jako taková prestižnější akce a asi se nechce, aby se tam něco, nevím, z té zkoušky, těžko říct. Takže tam budeme prostě natáčet to, co bude a to, co nepůjde, tak hold jakoby neuvidíte, ale já určitě budu postovat obrázky a Míra bude fotit na Instagram, na Facebook a tak dále. No a teďko vám ještě ukážu tady vzadu, že už máme, Míra tady má košile a já tady mám teda takhle šaty, jak vidíte, ty jsem vám vlastně už ukazovala na Snapchatu dneska. No a to už je super všechno a přihlásíme se z Prahy. Tak my už jsme na hotelu a jsme tady přímo kousíček nad Státní operou, kde se koná vlastně Slavík. Takže jsme se tady právě domluvili nocleh a jako na to, že to je v centru, tak mi to ani nepřipadá zase tak drahý. A ukážu vám, tady máme totiž, my jsme v půdní jako ve stavbě. Takže tady máme takhle výhled, prostě z okna na pražský budovy takhle. No a ještě jsem vám chtěla ukázat pokoj. Pokoj teda vypadá takhle, tady jsou nějaký stolečky. Takhle je to takový zařízený v takovém, jakoby, dalo by se říct, vintage stylu, což mě osobně vůbec jako nevadí. Je to docela fajn, jako taková normálka bych řekla. Tady takhle vám můžu ukázat ještě můj outfit. A tadyhle je normálně záchod, koupelna, schůdek. Takhle normálně klasicky umyvadlo. Takže úplná pohoda. Tak, já už jsem hotová a takhle teda vám ukazuju outfit, ale vy uvidíte ještě celý video vlastně, protože já jsem natáčela celý tenhle ten look jako na hlavní kanál. No a pomaličku teda vyrážíme, tady čekáme. Už si získal cenu, už si já vám moc děkuju, já jako v úterý to nevyšlo, druhý místo, ale teď jako opravdu moc děkuju a tak zase příště, no. Kolik? 409 kilo. 409 kilo. Je to trošku 409 kilo. Tady už jsme v sále, Nikča už tady snapchatuje. A já vám ukážu takhle sál, tady je Míra. A takhle to tady vypadá teda ve Státní opeře, abyste viděli. Tady je takhle režisérský pult. Takhle. A vám ukážu ještě strop, protože ten je úplně nádherný. Tak a jak vidíte, tak Nikča už tady má faninku a už se podepisuje. Skačkou. No a moje dnešní role je ta, že budu předávat Matony hvězda internet 2015, což se strašně moc těším. Nebudu to předávat sama, bude se mnou Jirka Král, který je asi tak o 6 metrů větší než já, takže si myslím, že to bude docela cool. Tak my už tady sedíme na místě a čekáme na přenos. Já jsem úplně červená, hele, koukni se, seš taky. Taky jsem červený, jak prasátko. Úplně. Tadyhle vedle je Nikča, Týnka a Míša.
Holky, čau. Já jsem tady zvládně měla toho. Vlogujeme se tady navzájem, jak vidíte. Míra snapchatuje, tadyhle ho vidíte. A my teď máme break a po breaku budou vyhlášeny další kategorie. No a nakonec máme tady vítěze. A toho vítěze nám prozradí dvojice, které bez jakékoliv nadsázky internet do jisté míry patří. Přichází jedni z nejpopulárnějších na internetu, youtuber Jirka Král a videoblogerka roku, Shopaholic Nikol. Tady vidíme, že stejně tak jako v obě roku vyrozovali odborníci, tak i v případě veřejnosti jste se shodli Atmo Music, Pavel Salta a také skupina Slza. Já jsem moc rád, že tady jste, protože vás jsem chtěl vždycky potkat. Já obdivuju to, co děláte. Zkoušel jsem jednou taky natočit video, dát ho na YouTube. Díval jsem se na to dvakrát, měl jsem víc lidí. Měl jsem moc velký úspěch. Tak jak mám udělat to správný video, který se chytí? Tak nejdůležitější je natáčet pořád. Jo. Já třeba právě teďka tady mám schovaný v kapse. A je tady asi 5000 diváků, kteří teďka, když to otočím, na Facebooku můžou takhle vidět přímo tebe. Teď jsi na Facebooku. No, a ty tady píšou, já mám profil, já mám... Kapsa ne, zamávej, tak kdybys... Ono to, no, super. Můžeš mě tak takhle ještě? Ano, to mám celý natočený. A ono je to být natáčet pořád, protože když natáčíš pořád, tak je to teče. Počkej, už mě to... Já opravdu normálně takhle, takhle je tam Nikol. Teď to vidět Nikol. Ještě tady se točíš, jak tam bude... Tady to můžeš otočit takhle normálně, tak... No, je to tam vidět, že... Dáš mi svoje číslo Mirka, on si dosluší Adela, to je fantastická záležitost. Takže nic neteče. Nic vůbec. No, já vás zase poprvé byl na YouTube, to jsem moc rád. Nikol se stala videoblogerkou roku, vyhlašovali jsme to na začátku tohoto týdne. Co tady to znamená v té komunitě? Já nevím, asi to, že si lidi myslí, že tenhle rok jsem udělala asi největší kus práce a že mi přijou a dali mi ten titul, nebo ty jsi mi dal ten titul. Já jsem ti ten titul. Fyzicky, ale lidi mi ho dopřáli. Přesně tak. No, je to jenom dobře a jsme rádi, že jsme právě za Matovi přišli vyhlásit hvězdu internetu, tak který interpret se chci nominovaných se může tímto titulem pyšnit. Takže vítězem kategorie Český slavík Matony hvězda internetu se stává skupina Slza. Jste výročí slavíka, já toho 100% nebudu z fyzických důvodů, ale myslím si, že hladci rozhodně Slza a velká gratulace od vás. Tak dobrý večer. Tak já když si vzpomenu, když jsme před rokem vypustili náš první singl Lhůta záruční, tak vůbec nikdo z nás nečekal, co ten následující rok se bude dít a je to pro nás něco neuvěřitelného. Jsou tam dvě události, které teďka byly. A jedna z nich je vydání naší debutové desky Katarze, která vyšla před pár dny a stala se za první týden nejprodávanější v téhle zemi. A druhou tou událostí, na kterou nezapomeneme, je to, že teď tady můžeme stát a přebírat tuhle krásnou cenu. A hlavně bychom chtěli poděkovat našemu managementu Universal Music, Marcelovi Vyšínovi, Štěpánce Batíkovi, producentovi Dali Borovic-Linskýmu a textaři Ondřej Látkovi. Díky moc, hezký večer. Už máme poslavící. Nakonec přišel Kája a to bylo fakt teda zážitek. Musím říct, že vidět ho takhle naživo, že to bylo fakt úžasný. Bylo to super. A jak tleskal celý sál, tak to bylo fakt úplně super. Já jsem zase nic nevěděl, to už je druhý předávání, co mi se nic nevěděl. No a my teď jdeme na afterparty, tam nevím, jestli se budeme moc natáčet. Jo, bude, tam můžeme fotit a natáčet. To můžeme, tak vám ještě možná něco natočíme tam. Už jsme na afterparty, já vám to tady takhle ukážu. We'll be right back.
úplně namalovala tou paletkou Lovely Neutrals, úplně jenom malinko, jako jak vidíte. A teďkonc si dáme někde snídani a potom asi pofrčíme domů, viď? Ano. Tamhle je Míra. Tak už jsme na Chodově a tady koukám vánoční strom. Tak máme snídaně už. Ano. Tak my už jsme dorazili domů, já se přiznám, že jsem teda úplně vyřízená za těchto posledních pár dní, protože to bylo jednak strašně náročné jako na dojíždění do Prahy a potom ještě další věci, takže úplně si teď jdeme udělat chvíli. Já natáčím bez tebe, jdeme si udělat chvíli pohodu. Tady nejsem a hned se natáčím. No a kouknu se na nějaký seriál, já jdu teď teprve uvařit oběd a to máme kolik je hodin? 3. Čtvrt na čtyři, já jdu teprve uvařit oběd a jdeme si prostě dneska už odpočinout, protože jsme úplně mrtví. Já jsem vám jenom chtěla ukázat, že tyhle ty hranolky z Lidlu, když jsme se bavili o tom palmovém oleji, tak tyhle ty hranolky jsou se slunečnicovým olejem. A já je vlastně ještě dělám v troubě, takže jenom peču a jsou úplně vynikající. Tak to bylo úplně všechno pro dnešní vlog. Mějte se krásně a my se na vás těšíme příště. A já jdu topit. Čau, čau. Ahoj.